V neděli 24. září přivítali vícemilice v okresním přeboru Vyškov ve fotbalu tým Dědic. Narazili na sebe mužstva sídlící na spodku tabulky přeboru. Vícemilice byly poslední a Dědice 11. Šlo tedy o to, kdo bude mít po utkání Černého Petra. V úvodu se dařilo hostům a nebýt nepřesností mohli v utkání vést. Ve čtvrté minutě však jejich aktivitu schladil domácí Roman Jelínek. Vícemilice vedli 1-0. To hosty zaskočilo a o 3 minuty prohrávali 2-0. Po brance Marka Navrátila. Hosté se sice nepoložili, vytvořili si i šance, ale více než hře se věnovali diskuzi s rozhodčím a tak, kdo střílel branky, byli domácí. Ve 38. minutě třetí branku vsítil opět Marek Navrátil. Ve 43. minutě na 4-0 zvyšoval Patrik Almáš. Pojď, Patriku, ale do tého! Žabem! Tak skončila i první půle. Po změně stran jakoby domácí zůstali v šatně. Spokojeni s výsledkem nechali prostor hostům z Dědic. Ti byli rázem lepším týmem. Bohužel v 56. minutě se nechal vyloučit za oplácení Lukáš Novák a tím částečně oslabil svůj tým. I přesto hostující Dědice snížili v 60. minutě na 1-4 Martinem Hofrem a o 9 minut později Markem Hefrem na 2-4. A kdo ví, jak by utkání dopadlo, kdyby se další z dědických hráčů, Petr Adamec, nenechal za protesty vyloučit. Dědicím tak již síly na zvrat nezbyly a domácí se štěstím zvítězili 4-2. Z posledního místa tak vícemilice poskočili na 11. právě před poslední Dědice.